Na zdraví, já vás vítám u dalšího dílu našeho Minecraftu Better Than Was a mám hovna, jo. Takhle vypadá hovno. A zaplava hoven. Ne, oni míznou. Ne, dobrý, jsou tu. Fu, jsem se lekl. Takže z pejsků mi toho, no moc to z nich nepadlo, protože jsem mi trošku jsem jich namnožil. Tam je hovno tam je. Musím mít to hovno. Kde je? Tady. Tak. Víte, mám další malýho, dva malý. Takže to trošku množím. Tyjo, nikdy jsem neměl takovou radost z hovna, bych řekl pravdu. Prostě hovno je... Vážně, jakože to je hodně divný. Ale mám tady nějaký kůže. A hned si ukážu... To hajzlu! To si děláš srandu, ne? Tak. Hned si tam nějaký dáme. Protože kůže se taky dají vlastně... vymlejnkovat. Je z nich potom taková světlá kůže. Jo, přesně tadle. Jo, to je ona. To je ona. To je ona, ano. A ještě jednu. Pojď za mnou. Kde je? Zase je venku. Ježišmarja, takový kus. Nevadí. Ještě to není moc vychytaný, ten mlejnek. No nic. A teď teoreticky, kdybyste dali tohle, a vedle toho tohle, tak by se mělo něco dít. Mělo by se vypálit taková úplně černá kůže, kterou budeme dneska potřebovat. Čau, co prodáváš? Jo, knihovnu, tak to si strč výškem. Tak. Rychle. Tak, přesně tohle. A tu když dáte do toho, tak dostanete tyhle ty pásky. A jednoduše z těch 4 pásků... Jo, to je ončo. Tak. Jo, jako tady klidně, jo. Vlezte si na to, klidně. Jako mi to vůbec nevadí. Vůbec. Taky jsem se dělal na komentáře a jak jsem kecal, že jsem nemohl najít žádný emeraldy. Já jsem si to totiž spletl, protože když dáte, no, teď to asi nevidíte. Ale tamhle nahoře, v levém horním rohu, je prostě zelený. A já jsem si myslel, že to jsou právě ty... Jak se to jmenuje? Hornatý oblasti, ale ty jsou na druhé straně, že jo? To vidíte hned, když se na to podíváte, že prostě tam to je les a tam to je ta hornatá oblast. Já jsem si to prostě spletl, prostě jsem viděl na té mapě zelenou a řekl jsem si, jo, tady budou emeraldy. Ne, ale to musí být tahle hnusná zelená a ne tahle. Takže to jenom na moji obhajovu. Tak, co se jinak dělo? No nic jiného se ne... Není nějaký malej? No, není. Dobrý, ok. Vezmu si tady další věci, co budem potřebovat. Bohužel vůbec nevím, jaký věci budem potřebovat. Nějaký dříví tady. Brno dřevo tady, když má být dřevo tady. Jup. Chlapi, vy mě pronásledujete, nebo co? Padej z toho, já to potřebuju. Tak. Budem potřebovat zase ty kolečka. Takže pár tyček. Já tam nějaký ty kolečka mám, že? Ne. Pozem. Tak. Koleček mám jedno. Takže budeme potřebovat dvě kolečka. Ještě, to jsem si těch tyček tolik dělat nemusel, jo. A ty kolečka se dají takhle. Takhle. Dobrostec se dá toto. Nahoru se mi zdá iron a takhle. Jo. Máme pilu, ano, je to pila. A co se dá s pilou dělat? Tak co se asi dá s pilou dělat, že jo? Určitě si ho nebude strkat do nosa. Jednoduše, dám ten krumpáč, ten svůj krásný, divný krumpáč. Kde je? Haló? Tady. Tak. Ne, tady ne. Tady. Tak, zase na tom stojíš. Jednoduše, jeden z nich odkopu. Tak, prozatím, samozřejmě říkám prozatím, a jo, vlastně ta pila se tak divně staví. Ona se tak divně staví, to musíte takhle vyskočit, abyste to měli nahoru. A, ona mě řízla. Jo, to je příjemné. Tak, takže myslím, že vesničani se o to asi pěkně pozabíjejí, což bude asi špatný. Takže asi bych to měl nějak zadělat. Ale tak myslím, že když na to vesničan skočí a začne mu to obírat, tak by měl odejít, ne? Já doufám, že teda jo.
Co, běž na to, dělej, skoč na to. Dělej! No tak. No tak. No. A jako je to dobrý, že to ubírá, no. A k čemu to slouží? Takže mám nějaké u sebe nějaký dřevo, ano mám. Dáte na to kostku, voilà. A když na to dáte i tenhle, tuhle půlku, voilà. A pokud, ještě tady to mám, jo. A tímhle to nekončí. Tadá. Takže máte prostě takovýhle úplně mikrobloky. No ne úplně mikro, ale prostě jakože celkem zajímavý. Tohle je myslím normální. Ten wooden sled. A tady ti malý prstci. Myslím, že to je super, protože se s tím dá, řekl bych, že hodně designovat. Jakože opravdu, pokud chcete něco nadizajnovat, tak to by vypadalo asi hodně hezky. Ale nevím, jestli to jde dávat i na to. Jo, jde. Chci udělat tohle, jako, proč ne, že? Já nevím, myslím, že se dá bohužel řezat jenom dříví. Nic jiného se samozřejmě asi řezat nedá, že jo, pilou. A já potřebuju třeba nějaké pokusné morče, aby mi na to vyskočil. Tak, na to uvidím. Pokud začnu ubývat vesničaní, vím, čím to je. Mám pořádnou zásobu donutů. Což je super. Skoč na to. A já mám zase peaceful, že jo, protože jsem hrál mimo záznam, no jasný. Tak. Ale víte, ty donuty se prostě dají jíst, a i když jste plně na jezení. To nechápu. To prostě nechápu. Tak, a nevím, jestli to dá nějak spojit dohromady. Ale vím, že tady z těch věcí se dají udělat i jiný věci. Počkat, teď nevím, jak to tam... Zkusím to dělat takhle. Hop. A podíváme se, jak to bylo. Možná se to povede. Takže takhle. A takhle dva dolů. Ne. Ne, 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 ne. To je špatně. Jo, ale dá se z toho normálně zase poskládat to, co potřebujete. Což je super. To jsem nevěděl, že se to dá poskládat, kdyby zpátky hromady. Takže to je zase dobrá novinka pro mě. Ale já bych vám chtěl ukázat vlastně, co se z toho dělá. Já bych to potřeboval nějak nařezat, to dřevo. Pojď. Tak, ale musím si teď jenom vzpomenout, jak se to dělá. Takže takhle myslím tohle. A toto? Ne. Toto? Proč se to dává úplně někam? Jo! Máme tady stůl. Ano, je tu stůl. Vypadá to úplně stejně, jak, počkej, já vám to ukážu, tady v tom baráku to je daný. Jasně, že nemají tady toto, ale vidíte, to je to prostě tyčka a ten slep. Ne slep, jak se to jmenuje, pršuplej, dřevěný. Takže když prostě přes to přijde, tak to vydá takový ten divný zvuk. Je to celkem otravný, bych řekl. Takže tohle se může odstranit. A můžete si dát prostě svůj vlastní stůl, který už to prostě není slep, můžete potom normálně dát se na to pěkně vylézt pomocí těch schodů, jakože a prostě vypadá to rozhodně líp než ten, a nevydává to ten hnusný zvuk. Takže myslím, že tohle je celkem dobrý, dá se na to myslím leco spoložit. Nebo ne? Jo, dá. A to se dá myslím leco spoložit. Což je super. Myslím, že tady jsou potom i nějaký vázy, takže rozhodně se to využije na ty vázy. A kolik mám ještě těch stolů, ještě tady někde měl ty stoly. Byl to strašně otravný zvuk. Tady. Ano. Přesně tady. Tak. A hurá, dát sem stolečky. Tady někde by měla být torč, ne? Nějaká velká tma tu je. No, začíná být noc. Ale to není všechno, co bychom si ještě dneska ukázali. Díky tomu řezání můžeme nařezat spoustu krásných věcí. Teď nevím, co jsem vůbec říkal, ale... Červený exp. Ne, on se o to zabil. No to snad ne, to si děláte srandu, že se o to zabijete. Pane bože. No nic, takže pila bude muset být rychle přemístěna. A bude přemístěna do oblasti, kde budou železné dveře, aby se tam prostě nemohli dostat. To ne, to mě trošku naštvalo, že se zabil. To vůbec není pěkný. Ty sama hlavně zdrhej, protože ta pila je nebezpečná. Tak. Já furt myslím, že se na to musí klikat, ale to stačí, když tam na to položíte. Ne. Pojď sem. Tak. Hop. A hop. Trošku toho nasekáme. Já bych to měl asi zastavit, že jo. Nazdar. Tak.
Ale teď se dá ještě vytvořit něco, co nevím, jak se dělá. Možná na to přijde, když bude mít štěstí. Takhle? Ne. Ne. No nic, takže ještě půjdeme nasekat, protože toho mám jak málo. Hoven mám ještě dost, což je super. Nevím, jestli hovna ještě budeme něco potřebovat, ale určitě myslím, že... Neskákej na to. Opovaž se na to skočit. Dopadne špatně. Tak. No, hlavně na to neskákej, jo? Prosím. Udělej to pro mě. No, víš co? Takže já si to radši pojistím. No, já se tam nemůžu dostat. Tak. Tohle musíme obnovit. Tak. Hlavně, ať už se to nikdy neopakuje. Dáme si donutík. Tak, otevřem. Šup. A kde to bylo? Tady. Takže pokud se nepletu, tak by to mohlo být... Jo. Dobrý. A takhle? Ne. Daj, já si to nepamatuju. Ne. Tyjo, teď to byl úplně takový jednoduchý crafting a já si to nezapamatoval. No to snad ne. No tak. To přece ne. To je úplně jednoduchý crafting, jak jsem si to mohl nezapamatovat. Op. Tak jo, takže ještě tady ty půlky tam musím dát. Op, na ty prcky. Op, ještě tohle a ještě jedno dřevo velký. A teď snad už doufám, že by to mohlo být v pohodě. Ještě mě napadá tohle, bude jako, že toto, potom toto a takhle ty malý prcky? Ne? No, je to si mi dáte srandu, ne? O, venku je bouře, pane bože. No tak nic, takže asi se půjdu pojat na Vikinu, protože tohle bych vám chtěl strašně ukázat. Řekl bych, že se to hodně hodí, ten nástroj. Takže šup. Takže já se na to kouknu a než to najde, to bude možná chvilku trvat. Takže takový malej, nenápadný střih. Tak jsem tady a už to mám. Úplná kravina, kterou ovšem nemám. Ale jednoduše se dá vycraftit. Takže, Tak. Samozřejmě k tomu potřebujete kolečka, že jo, to mě vůbec nenapadne. Tak. Tady pressure plate a dole ten malý čudlík. A máte Hooper. To je taková podivná věc, kterou si umístíme třeba tady. Akorát tady si budu muset dát nějaký stupínek, abych si tam mohl dostávat? Tak. Kam jsem ho dal? Ještě potřebuju ten takovej ten divnej, jak se to jmenuje, Soul Sand z Nedru. Tak. Tak. Tohle si teda dáme místo donutu, dáme to sem. Jak víte, jak to vypadá takhle, že jak se kliknete, tak tady se dá onen, ten soul scent, to se naplní. Ale to není všecko, protože já jsem úplně zapomněl, že potřebuji vlastně pomlít netherrack, který jsem dal sem, jo. Počkat, potřebuju, nevím kolik padá, takže si dám 4, protože by vám chtěl potom ještě něco ukázat. Ne, ta píla je furt funkční. Tak. To má strašně divný zvuk.
To jsou prostě gásti. Oh! Takový hodně zajímavý, krásný, ano. Vždycky jsem si přál slyšet takový hnusný zvuky. Ježíš, ne, to je hnus. Další je venku. Ježíš, to je vážně otřesné. Hop. Tak. Těhle zvuku si užijem asi ještě dost. Už to toho. Tak, super. Mám tohle. Dej mi to. Jako mi to nedáš, jo? Hej, no tak, no proto. A jednoduše, když to na to hodíte, a tam se bude asi blbě trefovat. No jasný. Takže tady to ještě nějak takhle zatím vytvoříme. Hop. Šup. No tak musím se samozřejmě trefit, že? Teoreticky bych to mohl dát níž. Ale nevím, jestli by to mělo zase takovou funkčnost. Šup. A ještě takový malý upozornění. Ten Soul Sand, co je vevnitř, zvládne pouze 8. Nebo 7, teď nevím. Pouze 7 asi a u 8 prostě vybuchne. A dělá to celkem pěknou paseku, takže na to si dávejte pozor. To je taková prda tady od toho, to je celkem mazec, tohle by mi, jako tohle by mi všechno možná i zmizelo. A dělá se to jednoduše, prostě si někde dáte do krabičky, nebo pod to si dáte ještě jeden, ten Hooper, nebo Hopper, nebo jak se to řekne, nevím. Dáte ještě jeden a prostě budete jenom ty Soul Sandy přehazovat z toho jednoho. A to bych teoreticky mohl dát níž, ale to se uvidí až potom. A na co se to teda potřebuje? Ještě potřebuji pomlít uhlí, normální, který je tady. Ještě pomelem uhlí. A ukážem si, na co se tohle teda, no, myslím, že je to jedno z využití tady tohoto. Tak, hezky se mel. Tu pilu, to se bude muset upravit, protože ti vesničani, jak jste sami viděli, se prostě o to zabili. Nějak jim nedošlo, že na to asi nemají skákat, když to řeže, že jo. Tak, ale to uhlí je kde? Kam šlo to uhlí? Nesnáším uhlí. Ty, kde je? Ono mi to jako nedalo, jo? Cože? A, jo, tam je. Tak, a jdeme na to. Vidíte, z uhlí je takový černý prášek. Tak. A jednoduše, když dáte toto, vedle toho tohle, tak se nic nestane, ano. Což nechápu proč, protože teď se mělo vytvořit nether uhlí. Ale přesně takhle je to, myslím, v návodu, jak se dělá nether uhlí. Ale jak vidíte, tak prostě to nefunguje, jako. Proč to nefunguje? Však teď jsem se na to před chvilkou díval, jsem si říkal, že bych to udělal. A počkat, to bylo pro 1.2.5. Aha. Aha, takže že by v 1.3.2 to vypadalo nějak jinak? Ale jak jinak by se to teda mohlo dělat? Nebo že by se to muselo vypálit? Ještě to zkusím vypálit. Možná to bude tím. Hop. Hop. Dělám. Ne, počkat, já potřebuji dát tohle. Vedle toho tohle. Jo, ono se to vypaluje, takže super. Uvidíme, co se s tím stane. To musí dát 4, myslím. Takže uvidíme, co se s tím stane. Doufám, že se mi neudělají ty červené cihličky. Jestli mi udělali ty červené cihličky, tak jsme si sice ukázali něco nového, ale furt nemáme to, co jsem chtěl ukázat teď. Ne, super, povedlo se. Máme tady nedrový uhlí. Ano, vypadá to jak jahoda. Vypadá to jak jahoda, ale výhřebnost to má, myslím, dvakrát větší než normální uhlí. Takže je to prostě blaze rod. Že jo? Dá se s tím krásně topit. Up. Nevím, co se dá vypálit. To se asi nedá vypálit, že? Nevím, něco prostě, něco se s tím dá vypálit. Teď bohužel u sebe nic různýho nemám. Takže by to mělo fungovat díl než normální uhlí. Prostě tohle máte za 4 uhlí, což bych řekl, že je super. To je prostě fakt jak blaze rod. Že to vlastně vydrží dvojnásobnou dobu. A ještě, jestli mi zbyly nějaký ty, jo, zbyly. Tak bych možná, pokud se to... Ne, tam se ještě musí něco dát, jo, tam se ještě něco musí dát. Takže to pořešíme v příštím díle, myslím, že pro dnešek toho už bylo dost. Dneska jsme si toho ukázali. Ukázali jsme si pilu, potom hovna. Ano, z hoven mám největší radost. To prostě jako, že hovna. Hovna. Kde jsou?
Tady mám jedno, tak. Oni se stakujou dohromady? Nebo ne? Ne, nestakujou. Takže ještě se vyspím a završíme tento díl z naší krásné postele, která se postavím. Takže pro tenhle díl to je všechno, lidi. Mějte se. Zdarec.